Další vzdělávání a prohlubování znalostí určitě mohu doporučit komukoliv, nejenom kolegyním a kolegům z oboru. Je to nutné. Mění se legislativa, mění se judikatura, je zapotřebí, abychom byli o krapítek, o jeden krok před naším interním a externím klientem. Bez těchto vědomostí a naší snahy být lepšími a vzdělanějšími naše práce nebude tak efektivní a účinná. Moje motivace ke studium je snaha získat hlubší znalosti ve své profesi, poznat nové věci a získat nové zkušenosti. Nicméně k současnému studium jsem měla motivaci ještě jednu, a to čistě soukromou rodinou. Můj starší syn se připravuje na zkoušky na střední školu a já jako matka jsem se rozhodla, že když on dokáže studovat, tak já to dokážu taky. Proto máme takový malý rodinný challenge a doufám, že nám to oběma vyjde.